Objevila jsem blog jedné mladé české herečky a moc mě tam pobavila jedna rubrika 6 typů telefonátů, které musí každý herec někdy absolvovat. Já vám je ve zkratce zkusím přečíst, protože je to neuvěřitelně trefné. První tip. Dobrý den, chci se s vámi dohodnout na honoráři. Producent je člověk, který má peníze na projekt, například na film. Produkční zaměstnanec, jehož úkolem je se o tyto peníze se všemi hádat a v nejlepším případě nikomu žádné nedat. Když vám volá produkční, je třeba se psychicky připravit na hovor se skrytým sadistou, který je tím šťastnější, čím menší honorář s vámi dohodne. Jste-li langoš nebo bohdalka, navrhnuté sumě se upřímně zasmějete a zdvořile se rozloučíte a pak vlažně odsouhlasíte ten dvojnásobek, na který se produkční opraví. Ale jste-li nějaký ten herec, co ho na to vybrali, riskujete, že o roli přijdete, pokud neprojevíte souhlas. Ale zase nikdy nevíte, jakou rezervu na to produkční má na papíře, kterou vám může odsouhlasit. A po ukončení telefonátu ve vás stejně hledá obava, jestli náhodou si nevyberou někoho jiného, kdo to udělá za míň. Další typ telefonátu. Většinou začíná slibně. Dobrý den, já jsem zástupce ředitele Národního divadla. Nebo dobrý den, tady produkce stodílného historického seriálu. V takovou chvíli si herec okamžitě začne se cítit důležitě a veleskromně špitné. Ano, promiňte, že vás obtěžujem. Ne, vůbec neobtěžuješ, dělej, řekni to, rychle. Nemáte, prosím vás, číslo na Terezu Voříškovou? No, co dodat, že? Třetí tip. Kde seš? Tak tahle věta je naprosto hrůzostrašná pro většinu herců, protože to znamená, že většinou mají zrovna být na jevišti, nebo kde začíná představení, ve kterém hrajou, nebo na place, kde na ně čeká 200 lidí, včetně bohdalky a barťáka, takže je to trošku průser. Čtvrtý tip. Dobrý den, tady kdokoliv nedůležitý. Ano, my herci jsme hluboce fascinovaní neznámými čísly, protože to znamená, že nám možná volá někdo, kdo nám chce dát práci. A když se na druhé straně ozve někdo jako dobrý den, tady je sociologický výzkum, tak jsme fakt naprosto dětsky zklamaní. Pátý tip je, dobrý den, tady hlavní kostymérka. Jo, tak to je jediný člověk ve štábu, který mu fakt nemůžete lhát, protože když řeknete, mám velikost 36 a přitom jste rádi, že se vlezete do L-ka, nebo co si budeme povídat, já taky vyplňuji úplně jiný míry v castingovkách, tak tady to neulžete, protože pak byste ten kostým prostě neoblíkli. A věta číslo 6, tady vaše bytná, pořád mi nepřišel nájem. Jo, tak i to je herecké úskalí. Protože prostě, když vám dlouho volají jenom sociální průzkumy a někdo vám jenom nabízí, co kde můžete koupit a nejsou to neznámý čísla, které vám nabízejí práci, tak i do tohohle se můžete dostat. Takže teď jste vyzbrojení, víte, co všechno vás může čekat a teď už můžete být jenom příjemně překvapení. A já vám posílám Black Widow.